Ostravě se nacházím v backroom, zakoukejte se, jak jsem pomalej. Já se ale stanu tím nejrychlejším. Pouchale, já jsem od narození superhrdina, mám speed mode, takže se měj, bráško. No co to tady za kočku? Ne, mě to zabilo? Jungle se, jak to, že jsi byl jako tak rychlej, to se mi vůbec nelíbí. Bráško, já prostě Brookhavenem tak rychle probíhám. Nemůžu si koupit nějakého peta? Tady si můžu koupit Dodge peta. Jo, tak to si koupím, abych měl taky trošku rychlosti za 150 Robuxů. 100% šance. Počkej, to je za Bobux? Jo. Chápeš, já si musím něco koupit, abych byl trošku rychlejší než ty. Ty jsi superhrdina, já nejsem. Vypadá docela hustě. Ty jo, tak to je hustě, já mám za sebou gamera. Tady musíme nastoupit do výtahu, tak to je krutý. A musíme rychle klikat. Klikám, klikám, klikám. Už jedeme bomby, už jedeme bomby, už klikáme, klikej teďka. Máme 10 sekund na to, aby jsme klikali co nejrychleji. Úplně bolí prsty. Já úplně to cítím, jak budu rychlej. A jsou to jako kliky myši, nebo tady mám klikovat? Radši klikuj normálně a já běžím. OK, teď jsem o dost rychlejší než předtím. Jungle je hned vedle mě, já potřebuji být rychlejší než on. Ne, ten týpek nás předběhne, nebo co, on nás předběhl? Jungle si, počká, zastav, pojď se podívat zpátky k tomu monstru. Můžeme ho prostě vytrolit, ne? Monstrum? Fakt, chceš se vrátit k monstru? Já se ho nebojím, ty se snad bojíš? Ne, běžím za tebou. Kde to je? Kde je ta obluda? Tady je. Oh! To je úplně škareda. Zdrám. Utíkám dopředu. Ne, Jungle mi předběhne, lidi. Já ho musím porazit. Oh no, on je v cíli dřív. Děláte si srandu. Protože já mám 147 vinu. Za ty viny si můžeme koupit vajíčka, lidi. Uvidíme, co tam bude. Pojď si taky koupit vajíčka, Robuxy. Co to je, beanbag? What? Co to je za monstrum? OK, otvírám. Doufám, že tam budu mít nějakou rare. Já mám nuba, bráško. Mě se otevřel noob. Koupím si to ještě jednou. Ty tam není. Noob je vzácnej, nebo není vzácnej? Pro mě noob je rozhodně vzácnej, ale není. Já bych chtěl taky nuba. Jo, mám nuba, nice. Že máme teďka úplně stejný pety, tak to je parádička. Ale moc se mi nelíbí, že Jungle mě porazil, lidi. Nemůže si tady něco koupit, něco, co mě vylepší. Double click, to nebudu říkat Junglesovi, ale vezmu si ho. Proč si nekoupíš autoklik? No, tak jo, já si ho koupím. Mámo, za 400 Robuxů, lidi. Ty jsi jako fakt koupil za Robuxy další věc. Ty nekoupil. Se uklidíš těma Robuxama. Pojď do výtahu, už tady na tebe čekáme. Tak jo, Bouchale, myslím si, že dneska na mě nevyzraješ. Připravený tě porazit. Jsem zvědavej. Jestli mě bude Jungle hodně porážet, tak když tak vezmu tady tohle. No, uvidíme. Jungle, si klikáš rychle, já klikám nejrychle, jak dovedu, hele. Já taky, už mě je z toho normálně špatně, jak tady klikám, prstně bolí. Já už mám rychlost 1500. Já 1800. Děláš si srandu, to nemyslíš vážně. Běžím. Vyhrávám, já zatím vyhrávám. Počkej, jak je to možný? Já mám 1700 celkem, ale ty jsi pomalejší než já. Ty máš méně kliků než já, jsi rychlejší, jak je tohle možný? Mám 1700 speed. Bouchale. No. Pay to win. Ty jsi bez tak zase koupil něco. Nic jsem si nekoupil, tak co? Vyhrál jsem, paráda. Každopádně tady ty vajíčka, ty nejsou moc dobrý, lidi, co tady zapety za ty viny. To se mi moc nelíbí. Ale tyhle ty vajíčka vypadají docela o dost líp, tyjo, co tady máme. Co nám tady může padnout? Shrek? OK, tak to je hodně hustý, ale to stojí 2,5 milionu vinů. No, to koupíme když tak později. Já si teď koupím jenom takových 10 000 vinů. Uvidíme, co za to koupíme. Tak mám je a otevřeme si nějaký vajíčko tady tohle. Za 5 000 vinů. Uvidíme, co tam bude. Oh, burn meat, to vypadá mega děsivě. Jungle si, jsi ready na další závod? Ještě nejsem, ještě kupuju viny, protože už tě mám plný zuby. Takže já rychle klikám, abych vyhrál. Klikám. Kolik máš? Já mám 4 000. Děláš si srandu, to nemyslíš vážně. Takže já běžím. OK, vybíhám teda. Ne, ty mě předběhneš, nebo nepředběhneš? To vypadá, že budu rychlejší. Ty jsi vysekal, jsem zpomalil. Takže já tohle zase vyhraju. Tak a jsem první v cíli. A já jsem se vysekal, já jsem zakopl. Každopádně Jungle si zase mě neporazil. Tak, Jungle si, koukej, kolik mám petů teď. Počkej, a mě to napsalo, že já nemůžu mít 5 petů, jak to, že jich máš tolik. To je divný, je nevím, asi nějaký bug. Rychle jdeme do výtahu znova. Tak jo, já klikám, nebo spíš můj autoklik kliká. Ty máš autoklikr? Nemám, když jsem se koupil za Robuxy přece na začátku. Aha. Běžím. OK, zatím vyhrávám. Já to vyhraju. Ne, počkej, ale to už je nebo kousek. Vyhrál
narazím, yes, jsem zase první v cíli. Já vždycky narazím do zdi a spadnu prostě, to by se to nestává. Ne, já jsem profí v běhání. Jungles je docela rychle, já mu chci utéct o hodně, jo, nechci, aby to bylo vyrovnaný, chci mu utéct o hodně. Junglesy, co máš za pety? Já mám ty nejlepší pety, počkat, co si jdeš koup? Já si tady otevřu jedno peta za 25 tisíc. OK, leather slime, tak vypadá hodně hustě. To stojí 500 robuxů, ty jsi prostě schopnej za to utratit 500 robuxů? Koukněte si, kolik máme petů, lidi. Jak to, že máš tolik petů, já to nemůžu mít. Nevím, já jich mám jenom adekvátně, kolik potřebuju. Vítah, už tam běžím. Dělej, pojď si to. Já to stínu, jsem tady. Klikám nejrychleji, jak dovedu. Čeku, máš ty klosy, já už mám 9 tisíc. 9 tisíc? Já mám jenom 6 tisíc, ale jak jsi to udělal? Co? Nevím, jsem profík. Dělej. A běžíme. Počkat, mám, ne, dobrý, předběhl jsem tě. Ty jsi úplně přehulil. Jsem první v cíli, paráda. To je pay to win, tohle je rozhodně pay není, to win. To není, další závod třeba vyhraš, ale dám ti ještě třeba dvě možnosti na to mě porazit, jo? Odemkl se nám tady těžší level, lidi. Tak tam třeba bude mít jungle šanci mě porazit, když to na normálním nedal. Jsem zvědavý, jestli mu to půjde nebo ne. To asi myslíš, bráško. Já si teď tady ale koupím ještě tohle, protože já bych chtěl Siren Heada. On ale má šanci jenom na 0,01%, takže mi držte palce, ať tam je. Ne, kočka, to mě nezajímá, já chci Siren Heada. To si děláš srandu, ty máš jako 8 petů. Nemám, oni se klonujou totiž. O, co je tady tohle? Tohle hodně hustý pet. Pojď na další závod, junglesy, jsem zvědavý, kdo vyhraje. Já už klikám nejrychleji, jak dokážu. Já taky a už teďka vím, že další game půjdeme do hardu a tam tě prostě porazím. Jakou máš rychlost, junglesy? 4300, 4400. Tak to rychle klikej, radši rychle klikej, jo, protože takhle mě neporazíš. No, už mám 12 tisíc, klikám, co? Klikám. Však to máš třikrát víc než já? A ty mě porazíš určitě, já ti věřím, že mě porazíš. Běžím. První, zatím jsem první, drž to. Běžím, nice. No, já jsem tě předběhl. Já jsem tě ani neviděl. Ani jsem tě neviděl, vráčko. Máš už odemčený další dveře. Rychle, máme 8 sekund. Dobrý, mám 10. Makej. Já podržím dveře, já držím dveře. Nice. Já klikám. Tohle bude mega těžký. Jdeme na to. Běžím. A bouchal versus jungle. Oh, bože, tohle je mnohem větší, takže tady se fakt ukáže, kdo je lepší. Koukněte se, jak tady běžím pomalu. Makej, jungle si. Lidi, já se tady můžu zastavit. Otočit se a pak běžet. Jungle si přidej, ne? Já makám, co jde? Jungle si dělej. Ty to asi stihneš. Já tady na tady počkám. On to asi zabije, lidi. A ty už jsi v půlce. Myslíš, že tě dožene, nebo ne? No, myslím, že ne, pomalej. Každopádně už budu v cíli a i tohle jsem dokázal dokončit. Bam, easy. Já si ještě koupím tady tohle, lidi. Klikněte na like, jestli mám otevřít tohleto vajíčko za 25 tisíc vinů. Klikli se, doufám, takže to jdeme otevřít. Oh, OK, to vypadá hustě. Jungle si, už se těším na další závod. Jo, jsem ve finiši, bráško, už jsem tady přibyl. A teď se otevřel hard, jdem ještě jednou. Jo, jdem tam. Já jsem ready na závod. Tak a jdeme na to. Běžím. Ty jsi úplně přel. Makej, jungle si, makej trošku. Ale jsi aspoň druhej. Počkej na mě před cílem. OK, já čekám. Tak si pojni, jungle si, kde seš? Ty jsi tak pomalej, že to ček ani úplně nekonečný. Bouchale, chtěl jsem ti říct, co jsi chtěl říct? Tuhle hru vyhraju. Cože? Easy, zase jsem tě předběhnu. Ty jsi úplně přejeli, tak? Ještě někdo porazil i tebe. A jsem v cíli, ale porazil jsem tebe, junglesy, a to mi stačí. Kupte si můj boží merch.